Ve druhém kole fotbalové e-pojištění CZ ligy přijela na půdu Příbrami bojovat o 3 body Mladá Boleslav. Příbrami se vstup do nového ročníku nepovedl a v prvním kole podlehla Zlínu 0-2. Mladá Boleslav naopak překvapila Liberec a díky hat-tricku Jana Chramosty obrala soupeře o všechny 3 body. Utkání zahájili aktivněji domácí, když hned v první minutě hry zahrozil Tomáš Majtán. Jeho pokus ale vyrazil Jakub Diviš na roh. A zase Majtán v 8. minutě poslal Divíšek parádní centr na příbramského útočníka, který ale v gólové pozici hlavičkoval mimo. Po 2 gólových šancích Příbrami se tempo hry sklidnilo a přiostřilo se až ve 21. minutě. Peltier centroval na Jana Reska, který z voleje vypálil na boleslavskou bránu. Střela příbramského kapitána ale skončila vysoko nad. Ve 36. minutě si na míč poprvé sáhl Aleš Hruška, když vyrazil centr Vukadinoviče z levé strany. O 2 minuty později si vzal slovo Jakub Rada. Boleslavský kapitán parádní ranou obstřelil zeď a s pomocí tyče překonal bezmocného Hrušku 0-1. Na to se následně snažil odpovědět Peltier, proti jeho střele ale Diviš zakročil. A stejná šance jako v první půli. V 56. minutě pálil z voleje opět příbramský kapitán Jan Rezek. Míč ale mířil nad bránu Jakuba Diviše. Pěknou akci si o několik minut později střihl Jan Chramosta. Jeho pokus ale ztroskotal na brankáři Hruškovi. Hned po příchodu na hřiště se v 64. minutě k zakončení dostal střídající Magera. Z dobré pozice ještě dorážel Kalabiška vysoko nad bránu Aleše Hrušky. V závěru základní hrací doby skončila pěkná rána Josefa Divíška pouze mimo. Příbrami se ani ve 4minutovém nastavení nepodařilo vyrovnat a tak se na domácí půdě nechala obrat o všechny 3 body. Redaktor deníku Sporty Jan Podroužek ohodnotil úroveň utkání známkou 4. Za muže utkání označil boleslavského kapitána Jakuba Radu a udělil mu známku 6.